Ruské terénní úazy jsou většině z nás dobře známy. Před lety je hojně využívala především armáda. Časy se však mění a automobilka v Uljanovsku nabírá druhý dech, aby prorazila na zahraniční trhy a oslovila nejen armádu. Ovšem, co je dobré pro Rusko, nemusí vyhovovat jinde, hlavně kvůli emisím a spotřebě. Proto je třeba vozy pro provoz na našich silnicích trochu přestavět. To platí také v případě modelu Patriot, na němž zapracovali u Automax Czech, českého importéra ruských úhazů. Když už jsme za volantem, tak se pojďte také podívat trošku po interiéru. Pověstná strohost je ta tam, platí to určitě o nové přístrojové desce, která je z měkčích materiálů. Volant se silným věncem se dobře drží a je výškově stavitelný. Nové jsou také páčky blinkerů a stěračů. I když je pravda, že k jejich ovládání je potřeba vyvinout trošku větší sílu než je obvyklé a blinkery se také občas nevracejí. V přepracovaném středovém panelu najdeme nové ovladače topné soustavy a kromě tlačítek vyhřívání předního a zadního okna je tady ještě ovládání doplňkového topení pro cestující vzadu. Neprávě praktické je elektrické ovládání oken na středovém boxu. Dost těžko se hledá. Tímto tlačítkem zjistíme stav paliva v obou nádržích, kterým je Patriot vybaven. Ještě než se s Patriotem znovu rozjedeme, tak si ho pojďme trošku prohlédnout zvenčí. Nové oblé tvary s velkými světlomety a integrovanými mlhovkami vzhledu vozu určitě prospěly. Zvláště příď a vystupující blatníky posunuli ÚAZ zase o kousek dál. Dveře jsou široké a stupačky usnadňují nastupování do vysokého vozu. Ryzí pracovní offroad se posouvá do oblasti automobilů pro každodenní ježdění. Už není pouze do drsného terénu, ale můžeme s ním i na nákupy či na výlet podle libosti. Vůz je v podstatě pětimístný, ale v případě potřeby mohou další 4 cestující cestovat na nouzových sklopných sedačkách. Páky, ať už řadící nebo pro zařazení pohonu 4x4 nebo redukce, by si určitě zasloužily modernizaci. Ty jsou pozůstatkem starých úazů. Řazení je jiné, než na jaké jsme zvyklí. Zpátečka se řadí dopředu a najít tu správnou polohu může být někdy problém. Jednička se řadí dozadu, dvojka zase dopředu. Automax vybavuje úazy turbodýzly Andoria 2,5 litru, vyráběné v Polsku v britské licenci Leyland. Mají výkon 100 koní a točivý moment 230 Nm. Jsou jednoduché a hodně vydrží. 5stupňová převodovka je původem americká Eaton, montovaná v Polsku. Přídavná redukce pak Praga. V běžném provozu si vystačíte s pohonem zadních kol. Teprve v terénu nebo na mokru není od věci přiřadit pohon předních kol, případně i redukci. Podvozek je klasické koncepce. Žebřinový rám, tuhé nápravy, vpředu finuté pružiny, vzadu listová pera. Díky této koncepci a světlé výšce 210 mm si dobře poradí i s náročným terénem. Už po prvních kilometrech jsme poznali, že oproti předchozímu modelu se na silnici lépe chová a dobře brzdí. Vůz je vybaven 2 palivovými nádržemi po 45 litrech, to aby se zvýšil jeho dojezd. Přepínají se pákou pod sedadlem řidiče. Na 100 km by měl spotřebovat v průměru 12 litrů. Podle našich zkušeností je to ovšem ještě o litr více. Oproti předchozímu modelu se Patriot hodně vylepšil, i když některé dílčí nedostatky stále přetrvávají. Důležité je, že není vybaven žádnými drahými elektronickými systémy, nýbrž výhradně mechanickými. Patriot je ideálním řešením pro každého, kdo nechce utrácet za drahý offroad a přesto si rád občas vyjede do těžkého terénu, ať už za zábavou nebo za pracovními povinnostmi.